Rekonstrukce v dnešní době je horor. Dobrýho řemeslníka, který bude mít čas, nenajdete. Firmy budou hodně drahý. Ale nezoufejte. Pokud si myslíte, že jste aspoň trošku šikovní, pusťte se do toho sami. Každá výměna okna, dveří, zateplení vašeho bydlení vám ušetří spoustu peněz za drahé energie. Ušetříte hodně peněz a ještě budete hrdí, že jste to zvládli sami. Den. Já vás zdravím, vaše kadamé, dobrý den. Michal Dvořák, dobrý den. Tak to je ten váš domeček. No, domeček, pojďte se podívat. No teda, to není malý domeček, to je hospodářství. Takový menší statek. Tady máte králíky, co tady všechno máte za zvířectvo? Je tady spousta zvířat, koně, jalovice, prase. Ježíš, tak to mi musíte pak všechno ukázat. Dobře, tak se pak podívám. A teď se koukneme na tu vaši práci. Dobrý den. Dobrý den. Tady je Cyril. Vaše Cyril. Dobrý den. Ahoj, já jsem Michal. Ahoj, já jsem Cyril. Tohle je Sofínka. A vítáme vás u nás na statku. Chlapi, ty, co tady máte, tohle nádherný pec, jo. Tak to je pec. A na ní se opravdu spí? Na ní se opravdu spí. Tak to znám jen z pohádek, to je nádhera teda. Nacházíme se v původní zemědělské usedlosti. Já tady žiju od roku 2016. Jsem si to vlastně jako koupil. Nějakýma malýma kručkama jsem začal taková droboť. Nic velkého, žádná velká rekonstrukce. To se rozjelo až o pár let později. Stěny vidím, tady jste něco vyškrabali. Strop, ten je taky ošklivý. No, ten je taky potřeba udělat. A podlaha určitě. A podlahu položit. Takže se jedná o takovýhle, když to řeknu kabát, vlastně dá to do nějakého stavu. Aby to bylo hezký. Nejdřív jsme udělali nějaký zázemí pro zvířata, protože já jsem se nastěhoval i se zvířatama, aby někde o něm mohli bydlet. Člověku stačí málo, to se člověk někde lehne prostě v kuchyni na gauč, ale ty zvířata ne, ty musí mít nějaký zázemí. To je to, co máme společný hodně, ty zvířata. A tady by teda jste měli jakou představu o pracech? Tohle je vlastně původní místnost, která vlastně vůbec není šáhnuta, kromě elektřiny, kde je připravená nová elektřina už. Určitě bych potřeboval, vlastně tady jsme se bavili vlastně s Michalem, že bychom potřebovali tady udělat ten výklad. Vybourat ty dveře. Bude tam vlastně jenom přízdívka a vznikne nějaká nika. Ano, přesně tak. Rozumím. A strop, prosím vás, ten koukám, ten se mi nelíbí. Strop je tady velký problém. A tadyhle vlastně v těchto těch místech vlastně je pochozí půda, kde vlastně se ukládala dřív sláma, seno, díky tomuto prasku. A potřebujeme to zpevnit a vlastně asi do něčeho zakrýt nebo ně poradit právě od vás. To vymyslím. V okna ty zůstávají. Ano, zatím ano. A zase tady by se jednalo teda zase o podlahu, vlastně o ty stěny. Ano. Vyřešit ten strop. Já jsem nachystal takové překvapení. Napadlo mě pozvat Vaška, který nám poradí, jak ty práce na baráku dodělat. Protože ty práce tady máme strašně moc. Myslím si, že pod jeho vedením to doděláme a budeme žít jako normální lidi. Co jste na mě vymyslel? Překvapení. Tak Vašek se zdá jako sympaťák a hlavně nám s tím pomůže to tady. Určitě jako pomoc, ano, ale mohl jsi mi to říct? Tak to bylo to překvapení. Popravdě řečeno, byl jsem hodně naštvaný, když jsem se to dozvěděl den předem, že se bude zase něco dít, ale za každou pomoc jsme rádi a jdeme do toho. Mám dneska v plánu po ránu dojít pro metr do krámu, změřit si dílku a výšku, nezapomenout na šířku, pak jít řezat a šroubovat, rozbíjet, stavět, montovat, udělat díru do krámu, tak to mám v plánu. Ježiš, tady u vás to je opravdu úžasný teda. To je mazel. Prosím vás, přivez jsem nějaký ty návrhy, jak by to mohlo vypadat. Tady se na to podívejte, jestli se vám to takhle by líbilo. Tady máte vinylovou podlahu, tady se jedná o ten obývák, pec, dlažba. Vy jste říkal, že nějakou dlažbu máte. Já bych eventuálně asi řešil tu dlažbu jenom před tou pecí. Vypadá to moc krásně, takový čistý, nový. Takže představu máme stejnou. Mm-hmm, určitě. To jsem rád. Ještě se vás zeptám, než to vybalím na vás já. Přemýšleli jste o tom, kdybyste to zadali teda firmě, včetně materiálu. Nakolik by vás to asi přišlo? Můj odhad je tak 200 tisíc. 250 tisíc. To přihořívá. Asi vás trošku zklamu. Dostal jsem se na částku 352 tisíc firma. Tak to je mazec. To jo. Ne? Nebuďte smutnej, to je realita firma. Tady firma nebude, budete tady vy dva. Takže nebojíte si vzít montérky na sebe. Určitě. To chcete, ne, aby to takhle vypadalo. Jasně. Dostaneme se úplně jinou cenu. Takže jdem do toho? Jdeme. Tak do akce. Do akce.
Vašku, jsme tady. Fešáci jste, fešáci. Děkujem. A jste krásně čistý, no. Jsem zvědavý, jak dlouho budeme nahazovat. Uvidíme. Budeme dělat úpravu těch stěn. Určitě budeme perlinkovat, natahovat, je to spenetrovaný. Ta perlinka je kvůli tomu, aby ty prasklinky drobný zmizely, jo, ta to udrží. Ale před tím natahováním musíme ještě zaházet veškerý detaily. V téhle místnosti se jedná opravdu o tohle. Ukážu vám, jak se nahazuje, pak si tady zkusíme i natahovat. Jo. Teď k tomuhle, co jste udělali. Udělali jste to nádherně, máte to opravdu, koukej ve váze, ale koukej ten problém. V té stávající stěně dám váhu a tady mi chybí 2 cm. Není to jako špatně, ale je to práce navíc. Jo? Kdyby se u toho prostě dřív myslelo, tak jste si tuhle špaletu mohli přetáhnout. Už bychom tady měli roh, už bychom nemuseli dávat žádný šalung. Jenomže to je prostě navíc, protože já se potřebuji dostat do tohohle. Nic se neděje, já jsem se tady už uříz prkno, jenom mi to podržte. Ono to ve váze teda je, ale my musíme vlastně kopírovat tuhle stěnu. Jako. Takže jednoduchý, přirazím si to a vidíš, já přesně tady mám ten rozdíl a dám si to ještě tady a přikotvíme to skobama. Jo, jste tam dávali cementu, chlapi. Prostě, to jste zděli vy? Ano. Zděli. A dlouho. Dlouho? No, než jsme se to jako nestráš. Chlapi mě velmi překvapili, ukazovali mi vlastně, co dokázali udělat. V nosní zdi vlastně dávali překlad, spojili dvě místnosti dohromady, takže věřím, že jako nějaký ten kabát, jako štuky, stěny, podlahu určitě zvládnou. Dobře, backendem, ano, tak to je vidět, že jsi to držel už. Jo, ty mě vyškolíš, ty to budeš umět, víc. Nebudu, ale... No, ale zatím základy... No... Nevadí, neboj se, pěkně to tam... No, zkus od spoda, jo? Jo. Začal jsi od prostředka. No jo. Ne, to ne. Aha. Neulízávej, to je špatně. Aha. Hele, není to ale tak hrozný. No hrozný, je to dobrý. Akorát dáváš to furt do jednoho místa, jo? Tady už toho máš hrozně moc a hrozně pospícháš. Jo, tady nemáš a už prostě chceš být tady a pak si k tomu budeš vracet. Aha, já myslím, že to potom dohladím. Ne, to pak nebude držet. Aha, aha. Hele, každá malta se musí se tam opravdu chytnout, jo? A když to... Všechno sebral. No, takhle to stáhnu. A míň si dám. Jen takhle vím, že budu stahovat... To pojď vyzkoušet. Jo, hned půjde, neboj. Mám rád zvířata. Vlastně se staly mojí náplní života, protože vlastně jsem celý život jim zasvětil a jsem vystudoval vlastně zemědělskou školu. Tak, Michale, teďka se to pojď vyzkoušet. Ty. Já bych ti takovou 2 minus, to je krásná známka. Děkuju. Co já bych za to dal ve škole? Já budu hodná učitelka, dám ti 4, to už vidím, no, už. Už to tam, no, dobrý, no. No, neumím. To nepůjde. Půjde. Každý ráno musím vstávat brzy, abych uklidil tyhle ty mazlíky. Vlastně obnáší to, že musím ráno vykydat, aby měli sucho pod sebou, čisto, dostali nakrmeno, to snídani, podojit a pak hurá do práce. To se ti hrozně směje, ale to je... To je jako, on umí dojit. Jak s ním můžeš žít, ty vole? Co ti takhle tlemí? Máš upřímnou radost, že mu to nejde. Protože mě taky vždycky se směje, když mám jít dojít a já to neumím. To zase naučíte vy mě. To musí to... Michal, to Michal umí perfektně. Tohle je takový můj splněný sen, protože už od mala jsem chtěl pást krávy. Tohle je vlastně stázka moje jakoby jalovice. Hele, není to tak hrozný. Je to hrozný. Je to za tu 4, no. Ale to jsem to říkal. Ale hele, jo, hele, dáš si, hodím to tady, taky tam zůstane. Je, jo? To bude ostuda. Takovýhle buchtičky tam dáváš. Pod tím forehandem, jak to hážu já. Hele, to je to, co backhand ti jde za 4. To zápěstí ti musí pracovat. To bylo, pracuje celý rameno. No to poletí tohleto. To poletí, já už to vidím. Ty máš brýle, ale co my? Dobrý. Ale počkej, tohle není vůbec špatný. Teď to je dobrý. No, tak tohle bylo výborný. No, z téhle strany. Trefil hřebíček na hlavičku. Dobře to fackuješ. Mý problém, to se uklidí. Kylie, pozor. Osobně si o sobě myslím, že jsem hodně šikovný. No. Jako nebojím se té práce, prostě vemu to a jdu. Tak ta odvaha se cení. Jako. Určitě, já si zase cením, že má tu vizi a vždycky se nějak domluvíme, ale vlastně dá se říct, že tu manuální práci musím dodělat já. No. Kluci, pojďme dávat lepidlo perlinku. Někdy jste to dělali, natahovali jste lepidlo s perlinkou? Perlinku, ne. Tohle je jednodušší akorát. Musíte to držet pod nějakým úhlem. Furt držet nějakých 45, abych to takhle bych to tam dával. Určitě tu stěnu je potřeba spenetrovat, to já už jsem udělal. A teďka vlastně na tu oškrabanou spenetrovanou zeď už vlastně jedu a takhle tam dám na svým materiál. Pak to stejně budeme ještě stěrkovat. Takhle si to jenom uhladíte, tak to zkusí. Tak já jdu zase.
výborná dvojka, jste dříči. Tohle dáte, vy jste se do toho dali najednou a jedete jak mašiny. Dobrý den. Já vám představím, to je pan mistr Babis. Co se týče Vašek, dobrý den. Co se týče elektriky. Moc tomu nerozumí, ale dělají. Tak to je dobře. To nevadí. To se mi hodí, že jsi přišel. Pánové, já vás... To je jenom Kajlina, ta vás taky musí uvítat. To je výborná. Mají to táta i krásný. Fakt se o to starají, pečujou. Oni to vidějí vevnitř, že tady jsem já, téměř bez práce. Kluci jsou šikovní, je vidět, že už nějaký pátek to tady opravujou, dávají dohromady. A mě jsou všímaví. Elektřinu tam mají z 95% roztahanou, takže na mě spíš bude jen kompletace. Tady jediný ten problém, že se změnil vstup a to si udělaj. Já se tady jdu pobavit se zvířátkama, zkasíruju to, pojedu domů a uvidíme se na kompletaci, no. Tyjo, všechno jinak. Krásný dvůr zase, bílej. No nádherný, zasněžený. Zvířata zalezlí. Tak nevím, snad to neprodali. Snad budou vevnitř. Jste tady? Ahoj, Michale. Čau, ano, tady jsem. Makáš? No chtěl bych makat, ale dneska nám nejde proud. Jako ve vsi, jo, vůbec? Ve vsi. Koukám, ale vy jste to vystěrkovali všechno. Ano, obě místnosti jsou hotový, no. Tyjo, dobrý. To jste si mákli. Docela. A co šlo to, nebo nějaký problém byl? Bez problému, šlo to. Tak Michale, když nejde elektrika, toho moc dneska neuděláme. Ale jo, je potřeba podojit koze. Jako? Podojit, jo. Ale. Tak to jdem zkusit, pojď. Ne? Tak jdem. Jo, Michale, ty to myslíš vážně, jo? No jasný. Holky, koušou? Nekoušou. Ježišmarja. Hele, co to mají na těch uších? To mají na ušnice. To mají na ušnice, no. No počkej, na ušnice, ale jako k čemu to je? Jako číslo jejich životní. Dnes teď uvidějí číslo životní. Kopu, jo. Holky, no. Nemějte strach, já mám větší. Já ti to ukážu. Tak já si kleknu, aby ona má strach ze mě, no. Ale myslíš, že se nám to podaří? Já ti budu držet. Počkej, já co tam budu dělat? Ale musíš na ostro prostě. Hele, no a co teď teda? To tam na to mám šáhnout, jo? No, jasný. Tak dej si tam kyblík, ať to dojíš do kyblíku. Ty kráso. Tak, vezmi struk. Ježiši. Michale, co mám dělat? No, zmačkni to takhle nahoře a tahni jakoby palcem dolů. Ty, ani kapka, hochu. Já myslím, že ta je prázdná. To je prázdná, ty, co tady mám nad sebou, hle? Co to tady? No, ona už čeká na mlíko. No jo, tak to, holka, to se asi nedočkáš. Ty, vidíš to? Holka! No, hele, dobrý vědět. Držel vlastně kozí vemeno poprvý v životě, tak nějaký mlíko z ní dostal. Ale asi bude lepší, když se bude držet zednický žlíce. Já dojím kozu už od nějakých 12-13 let, každý den v kuse. Takže už v tom člověk asi nějaký grif má. Michale, u koziček bylo krásně. Máš šikovný ručičky. Děkuju. To dojení nechám na tobě. A teď nechám na tobě i tohleto. Dobrý. Prosím tě, tuniku. Mm-hmm. Vy jste nějak řešili, jestli dovnitř ven. Takže ten výklenek vznikne tady v té místnosti. Zůstane dovnitř. Dobře. Vysadíme teda dveře. Mm-hmm. Ty ještě byste mohli podle mě použít. Tamhle je klidně, dáme tady na to. Pak odnesete. Mm-hmm. My budeme lícovat tu stěnu s touhle stěnou. Tohle nás bude zajímat, aby tady vlastně to bylo v jedné rovině. Tady my si to pak už nějak upravíme, jo? A tady nám vlastně vznikne ta nika. Mm-hmm. Vyřežeme ty zárubně. No, a je to. Tak Michale, tohle se nám podařilo podle mě parádně. Paráda. Neudělali jsme skoro žádný bordel, žádný skoro prach, jeden řez. Dneska to ještě zazdíme. Je to jenom vlastně dozdívka, má se čeho chytnout, na obou stranách má stěnu, takže vlastně rovná to do toho, vlastně nemá kam ujet. To. Jako nic. Hele, vy topíte čím? Jenom dřevem. Takže řežeš často. Bude to mít rovný, kopíruje tu zeď, umí podojit kozu, tak jako tohle je pro něj hračka. Moje první příčka tady v interiéru je skoro hotová. Nic nad tím nebylo, stačí udržet jenom nějakou rovinu. Díky radám od Vaška se mi to, myslím, docela i povedlo. Úplně nejvíc na téhle příčce asi je, že se sdělaly staré cihly, které zbyly z minulé rekonstrukce a vznikne vlastně úplně nový, krásný, čistý prostor. Vychytávka bude nejjednodušší, budou dělat sádrokartonový podlet, určitě prostě zbyde nějaká deska, navrtá se tam pak ten rastr jenom a přiklopí se tam ta deska vlastně a tu pohledovou část vlastně do té místnosti krásně zakrajeme celou a tou desku tu vyřešíme během chvilky.
Michale, takže jsi to dostavil? Dostavil. Dopěnil, koukám. Dopěnil. Je to jednoduchý. Docela jednoduchý. Hele, teď trochu něco složitějšího. Vy jste tady řešili ten strop. Ano, to se dlouho řešilo. Určitě teda jsme se rozhodli. Podlet, sádro kartonový. Rastroval jsi někdy? No, to ještě teda ne. Je jednoduchý rastr. To ti ukážu. A my tady uděláme dvojitej. Je to vlastně jednoduchá věc. Potřebujete určitě na takhle velkou plochu laser, který se dá půjčit. Je to hodně měřeního, ale vlastně jinak to je všechno. Jedná se vlastně o nějaký OD profily, které jsou vlastně po obvodu. Je to furt stejný, když děláte jednoduchý raster, dvojitej raster, ty UDčka tam musíte stejně dát. A pak CDčka, který vlastně ten spodní vsunujete vlastně do toho UDčka, vrchní dáváte na UDčko, tam máte podporu a ty rastry jdou takhle křížem. Pak máte vlastně tu křížovou spojku, kterou vlastně si ohnete a ona má takovýhle zobáčky a ve finále vám to vlastně takhle krásně drží, zacvaknete, ono se to zachytne za ty zobáčky, ta konstrukce je takhle krásně zpevněná. Co tomu říkáš? Takhle, když to člověk vidí, tak mi to přijde logicky, jako no. Není to těžký, ne, musí ne, člověk vidět, kde začít, kde skončit, jasný, ale je to celý. Přemýšlet trochu. Prosím tě. Jeďte, celý to narastrujte. Pokud se vám to podaří, bude to výborný, až to budete mít, mrkněte. Jasný. Kdyby byl nějaký problém, nevěděl, zvolej, protože než to předělávat, no tak určitě. To už ti nesedí míry, nastříháš rastry, vrtání. Hele, ahoj. Tak jo, děkuju. Pozdravuj Cyrila. Budu. Tak jo, ahoj. Ať maká hlavně, furt někde je a děláš tady sám. Jasný. Rastrování, to Michal dá, ale já dneska podlil kozu. To je něco. Jsou tam cipřeky? Dobrý. Tak jsem se přijel podívat zase na kluky a hlavně na ty zvířátka. Mají evidentně radost, když mě vidějí. A já taky. A tady už jsou vzhůru. Holky, ahoj. Ahoj, ahoj. Holky už jdou na pastvu. No jo, musí dostat po ránu i vodu hlavně. To je krásný, to je radost hned po ránu, víš? Hned po ránu, ano, ano. Hele, jdeme, jdeme. Co jinak, makali jste? Makali, půjdeme se podívat, ne za chvilku. Ne, Michal taky někde už. Michal přijede, ten přijede dneska později, bohužel. Motelky máš, takže můžeme jít hnedka makat. Já jsem se připravil, no, dneska všechno bych nezdržoval. Tak jdeme pracovat. Dobrý, dobrý. Musíš je nějak ustálit. Já jed za ženu. Jdeme. Tak jsem tady. Super, Cyril, už dokrmí, no? Dokrmí, jo. Hele, až tomu teda nevěřím, udělali jste to teda krásně, jste pečliví. Je vidět, že děláte rukama a že umíte makat teda, protože máte to pěkný. Tady jste vynechali, protože tady bude ten kaslík, jo? Kluci krásně vyrastrovali celou místnost, mají to opravdu v rovině, je vidět, že jsou pečliví. S tím kaslíkem tam jsem samozřejmě jim pomohl. Hlavně se mi jako líbí ten finální vzhled, jaký bude. Bude to i zajímavý, nebo je to jedna deska, jako ten strop, nebo je to v jedné rovině, je tam nějaká zajímavost a lidi prostě chtějí co nejvyšší stropit. Pak ještě přišli vlastně s další věcí, že by tam chtěli samozřejmě nějakou garniš na záclonu, na záclonu. Věc, což už vůbec bychom tam neměli šanci dát, takže ten kastík byl vlastně jediná možnost a ve finále se mi to i moc líbí, že jsme vlastně ten strop jako zezvláštnili a je tam něco navíc. Poslední namontované. Ale Cyrile, a kastík je hotový. Super, a já otevřu okno, protože tady je strašný vedr, jak se topí. No, jde to, nejde, víš, nepojede. Ale jo, jde to, trefili jsme to. Takže kdyby nešlo okno otvírat, tak hlavně, že se tam vyjde garniš, ne? Perfektní, tam má být takhle, takže jsme. Je to naměření, že jde to otevřít, je to prostě super. Je vidět, že to umíš. A jo. Kluci, jdeme zaklápět. Krásně jste to teda narastrovali, říkal, že to nebylo úplně jednoduché navrtávat. No ale máte to, kluci, teda jedy střelí, máte to opravdu, jste pečlí. No ale byly to nervy. Dělali jsme záklop s klukama, musím říct vlastně, napřed mě obrovsky překvapili, protože to narastrovali krásně. No a to zaklápění už jsem si myslel, že bude vlastně hračka, mě osobně to přijde jednodušší. Ale, no kluci jsou vtipálci, takže mě to s nima bavilo. Michale, já to neudržím dlouho. No taky ne. Ale to je to, si vážně, já to fakt pustím, já na těmce nemůžu. Tak počkej, já tě tady vystřídám. Dobrý, pus. Já jsem mluvil. Hele, abych se aspoň podívat. Tamhle, jak jsme vytočení. Ale měl jsem chvílema trošku strach o jejich bezpečnost, protože na těch štaflích opravdu nejsou si úplně jistý. Myslím, že pak už na to trošku přišli, že musí si dát správně štafle, aby nebyli pod tím, aby byli v záklonu. Tam teda jsem čekal, že jim to půjde líp, no, tam trošku sklabádí. Ale zase obrovská legrace, takže dobrý. Kluci, pat a mat, teďka fat jo, jak no. Dobrý, pojď Michale, to dáš. Víš, jak jsem ti říkal, když nemůžeš, můžeš ještě třikrát, pojď. Ne, tak, hele. Pojď sem, Už tam je, tady,
No tak vidíš. Dobrý, a musíš ještě držet. Dva šroubky to vyrveš. Pojď, Cyrile, potřebuji... Jdu, vydrž, už jdu. ...prostředek. Jsou to honky, viď? Proto... A ještě musíš... Oh, nejedno. Počkej, můžu za tebe dělat? Ne, to je jedno. Tady se nám udělá labor, jo? Musíš to chytnout ještě... Já to se, já to chytím. A vedle. Teď to netrfíš, to je... Já bych se tady museli držet. Z těch sádrokartonů normálně umřu. To je práce teda šílená. Musím říct, že teda tohleto... To je fakt těžký na ty ruce. Jako na ruce a na to. A i na organizaci. Něco prostě držet ještě k tomu té desce. Pět věcí držet, desku a štafle. A... Myslel jsem, že zvládnu hodně věcí, ale tohle to bude na dlouho. Čekalo mě dneska obrovské překvapení, protože kluci mi upekli domácí kačenu. A ještě vlastně v té krásné peci, takže jako opravdu mňamka obrovská. Tak to máme před tou prací, aby si se trošku posilnil. Já, no vidíš, už to je neuvěřitelný. To je jedna z těch kachníček, co tady jsem... běhala, no, holka, no, už to má za sebou, no. No, tak. Ale co se dá dělat, víš? Co se dá dělat, no. Co se dá dělat. Hele, děkuju moc. Budem pracovat, vůbec přijde Michal? No přijde Michal, ten přijde každou chvilku, takže... a my se zatím najíme. Hele, u vás dělat, to je radost ze života. My jsme rádi, že můžeme aspoň takhle poděkovat za tu přípravu, co jsi nám dal. Tak já budu jíst. Určitě, dobrou chuť si. Díky. To je neuvěřitelný. Domácí kachnička, ještě s láskou udělaná. No určitě. Ale neuvěřitelný. Jsem tady hodil. Neuvěřitelná věc. Takovouhle pec jsem vlastně viděl jenom v televizi, v pohádce, protože na ní se opravdu dá ležet, jo, což jsem teda dneska nevydržel a musel jsem si to vyzkoušet. Po tom obědě to je teda fantastická záležitost. Je Michal. Michal hned přijde za chvilinku, on se šel převlíknout. A když bych ti takhle ze zhora radil? To zvládneš. Ne, vy to zvládnete. Kluci, tak jste mě donutili slíz v té pece. Nemáte srdce? Nemáme. Dokážu si představit tam trávit veškerý můj volný čas. Prosím vás, takže hele, budeme pokládat dlažbu. Domluvili jsme se, že chtějí vlastně dlažbu jenom před tou pecí, kvůli bezpečnosti, jo, nějaký prostě popel, nějaký, aby prostě tam bylo něco nehořlavého. Takže budou dělat jenom nějaký tři šáry, vychází to nějaký necelý metr před tou pecí a vyjede se ještě vedle ní. Zbytek podle jich chtějí už vlastně do vinilu. A s tou dlažbou je potřeba vědět, kde bude pohledová část, to znamená, my tady přicházíme k té peci vlastně z pravé strany, takže nejlepší začít tam odsaď celou dlaždicí. A dořezy vlastně budete mít na druhé straně. Kdybychom začali uzdi, tak by nám to pak nějak vyšlo taky, ale zbytečně bychom měnili ty formáty. Takhle vlastně ta pohledová část bude na celý dlaždice. Byly tam nějaký ty výřezy. Ta dlaždice bohužel není úplně kvalitní, nemají úplně kvalitní dlažbu. Na tom asi moc neušetří, bude hodně odpadu, hodně to praská. Trošku se s tím potrápí, ale věřím, že to dá. Chlapci mi volali, že potřebují podojit kozy. Ne, už to mají hotový, tak se jdu podívat, jak to zvládli. Ahoj, ahoj kluci. Ahoj, ahoj. No teda, pánové. Tak co tomu říkáš? Jsem na vás hrdej. No kluci, já nevím, co říct, jako je to teda velká proměna, podlaha no, teda nádherná. Co mu teda jako vy říkáte? No jako... Je to úplně nádherný, krásný. Nečekali jsme to, protože vlastně jak se to snížilo. Touto rekonstrukcí, i když primárně šlo hlavně o ten vzhled, aby to vypadalo krásně, tak dosáhneme toho ušetřit i nějakou energii, protože jsme snížili strop, bude se méně vytápět a dali jsme nějakou podlahovou krytinu, která samozřejmě bude působit taky jako nějaký izolant a tím pádem se méně protopí. Hele, hrozně se mi to líbí. Hrozně jste mě teda překvapili. A já vám ukážu taky překvapení, protože jsem to počítal. Koukneme na to. Dobře, určitě, jdeme na to. Upravovali jste veškeré stěny, to znamená škrabání stěn, natahovali jste všechno do perlinky, aby to nepraskalo, do lepidla, štukovali jste. To je za nějakých 28 tisíc. Počítám jenom materiál, práci jste dělali vy. Elektrikáře jste fyzicky platili, tedy za 15 tisíc i s materiálem. Malba, dostavba, nahazování nějakých tohohle průchodu, stavila se tady ta nika. Tam byly vlastně dveře, vyřezávali jste dveře. No. To je za nějakých 11. Teďka velká částka, sádrokartonový podhled. Krásně jste narastrovali. Je to teda fakt, musím říct, paráda. Jenom materiál je za 19 tisíc, stropy, nivelace.
to je za nějakých 9 000. Velká částka tady je tak nádherná podlaha. Takže materiál, protože jste pokládali sami, je za 36 000. Pak tady mám ještě nějaký ty lepení dlaždic. Dlaždice jste měli zase svoje. Nějaká sparovací hmota, nějaká lepidla, lepidlo 5 000. Pozor, ještě instalatér vám tady dělal vlastně ty vývody. Ano, ano. K tomu dřezu. Tahal to teda jenom do sklepa, ale vyjel vám to sem. Ten je za nějakých 9 000 s materiálem. Když teďka sečtu všechny ty materiály, které vy jste tady museli použít, tak se dostávám na částku 132 tisíc. Když vemu původní rozpočet firma 352, tak vaše úspora, co jste dokázali vlastně sami fyzicky ušetřit, je 220 tisíc. Neuvěřitelné. Jsem milé překvapený tou úsporou. No, ušetřil se ranec peněz. Museli jsme si teda hodně máknout, vlastně byly to fakt nervy, ale myslím si, že se ušetřilo opravdu hodně a ty peníze jsme na hnoji nenašli, takže použijeme do dalšího vybavení vlastně kuchyně. A na dovolenou na safari. Po Samantě se mi bude stýskat. To je holčička tady jediná moje. No jo. Krása.